večer, vážení přátelé, i vy ostatní u dalšího dílu Nelních alkoholiků. Čau. Rumový speciál! To je nadšení. Já se náhodou těším. Sice se bojím, že to bude zase hnusný, ale těším se. Náhodou. Co náhodou? Náhodou se těším. No. Každopádně jsou to zajímavý rumy. Tak začneme klasicky, odleva. Tak jo, no. Z toho nejlepšího. Takže, Ron Barso Imperial. Barčelo? Snad z Itálie, nebo jako... Tomu interně říkáme Barčelo, nicméně, tak se to určitě ve španělštině nečte. Kolik to má? 38%? 215. Ne, 213. 38. 38% alkoholu. V minulý sezóně, když tady byl David a byla tady i Verča, tak jsme tady měli nižší verzi rumu Barcelo. Tenhle ten je z nejméně 10letých rumů. Já nevím, jestli jsme si říkali něco o té firmě nebo ne. Určitě jo. A, asi jo, ale tak já můžu zase zmínit, že je to teda z Dominikánské republiky, založení někde se píše 1930, někde 1929. Mám asi spoustu času. Luky tady minule říkal, že je to čtvrtý největší exportér rumu na světě. To se píše skutečně na Wikipedii. Nicméně, když jsem se trošku po tomhle s tom pídil, abych si za A ověřil, jak moc je to pravda, a za B, kdo je když tak první a tak dále, tak... Můžeš nalejvat, já si to tady musím najít, protože si to úplně přesně nepamatuju. Je... Ne, tohle nechci. Rozhodně není... Tak je to jako, můžu něco vykládat, anebo jako... Jo. Co? To dělá taky tak. Dobrý, no. Čtvrtý rozhodně nejsou. Respektive našel jsem si podle toho, kolik prodaj rumu, to znamená, já nevím, jestli tam to vývozce, jestli to jako toho spotřebují méně v té zemi, nebo nevím. Každopádně Barcelo jsou 2, 3, 4, 5, 6, 7. Přičemž první je Bacardi a Barcelo toho má asi tak necelou osminu oproti ním, až devítinu. Nicméně, zajímavá věc je, tohle to jsou údaje z roku 2016. V roce 2015 první nebyl Bacardi, ale Tanduay, který jsou teď byli druhý v roce 2016. A třetí je McDowell's Number One Celebration Rum. Pokud vám ani Tanduay, ani McDowell's Celebration Rum nic neříká, tak v tom rozhodně nejste sami. Já jsem až do teď vůbec netušil, na to už pak abych to pil, že to existuje. Jsou to indický rumy. A tudíž, oni asi se i vyváží, ale ne moc, jenomže Indů je hodně. Rum mají asi docela v oblibě, to znamená, že ho vypijou poměrně dost tam. Takže vlastně normálně Evropan to ani nezná. A prostě jasně. Nějaký prostě a druhý a třetí největší producenti rumu jsou prostě indický. Čtvrtý je Captain Morgan, pátý Havana Club, pak je Comtesa. Maky nic neříká. Já teďko přemýšlím, jestli jsem to nesplet, jestli Tanduay, tyho člověče, Tanduay je filipínský rum, což je zvláštní, a Comtesa je taky indický. Pak je Barcelo a zajímavý je, že trošku víc než polovinu, ale, ale i tak poměrně dost toho, je tady Božkov. To znamená, Božkov, sice teda můžeme bazírovat na tom, že Božkov v podstatě žádný rum nevyrábí, nebo teď už teda jo, ale dobře. Nicméně podle tohohle z toho v roce 2016 je prostě Božkov byl desátý největší světový producent rumu. Sice teda ten podíl, tady to je psaný v... Čekat, v čem je to číslo? Tam bylo nějaký 9, miliony 9-litrových beden, prostě jako zvláštní měrná jednotka. Bacardi 17,2,
Božkov 1,1. Takže jako ten poměr, není to tam úplně to. Nicméně, zajímavá informace, že přece jenom ten Božkov, aspoň toho dělají hodně. No. A pro Českou republiku předpokládám. Co pro Českou republiku? No ten vývoz, nebo jakoby... No je to, je to výroba a prodej, tak jako tam to je prostě celosvětově. Jasně, že většina se toho asi prodá tady a asi možná na Slovensku. No, určitě nás pomůže potěšit, že to má 4 medaile, 2x, 3x zlatou, čtvrtou jsem tam nerozpoznal na stránkách. A píšou tam o takových chutích, jak to v tom dozvuku je, tak karamel a předtím, a nevím co všechno, hrušky sušený a jabka, tak se na to jdeme podívat. Ne? No a jakoby má to hezkou vlahvičku a si pamatuju, tak ten Imperial, to je jakoby ten jejich jakoby vlajková loď. Asi jo, protože oni pak mají ještě jeden lepší, to jsou nějaký jako směska 30 letech. Ale to stojí 2200, nejlevnější, co jsem viděl, tak jako, nebo takže ono. Ale nevoní to úplně špatně. To ne, no. Ale to připomíná tu chuť toho Barcela předtím, no. Není to hnusný, ale pak to začne nějaký ostrý, jakoby. No není to agresivní teda vůbec, jako pro mě. No ne tolik. Že to nedráždí v krku. Máme ti kus kliničku. Nemáte chuť se hnedka publejt. Jako chuť má dobrou, ale přesně ten vodce je takový hodně lihovej. Mi přijde. Mm. Že tam hodně ten líh. Když teďkon... To mě zasaná. V tom dozvuku. Takový ty tóny. Tóny. Vystupujou. Pořád čekám, až přijde ta hruška. A ona nikde není. To už čekáš zbytečně, v dozvuku už má být jenom ten karamel a tabákové listy. Aha. Jako lahev je určitě hezká, teď se taková méně skladná. Jo, ale ano, takový ten design, že jo, tady, to jsem minule říkal. Jo, to tam jak, bylo nějak, no. Ten krokodýl. No, to tady má tu tlamu, ne, ty zuby. To není lev? No, to je i kůň? Je to lev, ale já jsem říkal, v tom vidím krokodýla. Já jsem nějakou hybridní hlavou. Hele, jak je takový ten obrázek toho Betlému, tak vidíš ty dva modlící se, Ježíška, nebo ty dva tyrannosaury u cirkulárky. To je ultimátní soubor dvou tyrannosaurů, prostě od té doby. Je pravda, že od té doby, co jsem o tom četl, tak taky tam už viděl ty tyrannosaury. A ono se to dá mezi tím přepnout nějak. Jo, to máš stejně jako s tou vázou a s těma dvěma ksichtama. Ale ty tyrannosaury jasně vedou. No, jako jsou tam prostě tyrannosaury. No nic, tak to dám zkusit nebo co? Tak to dám zkusit. Čau. Tak, zdraví. No, na ten 6 až 8 lety, nebo jak to bylo, prostě to je minulé, nevím, že jsem docela nadával, že je hnusný, dal jsem mu 4 z 11. Ale tenhle si koupil ty. Já jsem ho nekoupil, já jsem ho dostal. Kroucí ho radši líp. Jako není dobrý. Že bych si řekl, tyjo, to je super rum, chutná mi to, to ne. Ale není ani hnusný, takže 6 z 11. To je opravdu poměr, půjde to vypít, na druhou stranu není to nic, na co bych se těšil domů. No pít se dá, no, ten dozvuk je, mi přijde stejný jako u těch ostatních dominikánských rumů. To oni hezky vonějí, mají zajímavou chuť a potom takový nepříjemný dozvuk. 6 z 11. Dá se to pít, ale taky přesně nic extra. No, pozor. Pohov. Lol. Já si myslím, že jako si zaslouží o jeden bodík víc. No. To je 7 z 11. Protože mi chutná, není to takový ten hnusný. Já mám takový hnusný ocas. No si myslím, že jako když to někdo z vás pít nebude, tak si ho klidně vezmu. To je 7 z 11. Tak jeden? No, můžem. Takže jako další tady máme
Rebellion Spice Tram, čili kořeněnej rum. Obsah alkoholu je 37,5%. Než budeš pokračovat, no. Spiced. Spiced. Kolik dobrých Spiced Roomů si vybavíš? Jmenuji aspoň jeden. No tak... Jmenuji dva. Já si totiž vybavuju dva, tak zkus taky. Oakheart. No. A potom... Ten... No? A? Nevím, člověče. Já jako chutnal Morgan Black Spiced. Jo, Black Spiced, ano. Byl. Ten normální ne, tyjo, ten je nechutný, jo, že jo? To... Já jsem si myslel, že by si mohl vzpomenout, protože tobě chutnal a mě ne, takový ten s těma limetkama. Ale já si nepamatuju, jak se jmenuje. Byla to Negrita? Podle mě ne. To nebylo Spiced, ne. A to bylo pěkně hnusné. No. Ale... Nevím, ne, Holy ne. Že mě chudl takový ten... Tak Jay... Jo, ten Jay Spice, nebo Jay něco... Nevím, Jay, ne, nevím, tak něco takovýho, no. A pak byl dobrý ještě jen 30% takový ten likérek, jak byl hodně jako sladký s tou vanilkou. To byl Spice? To bylo likér, nebo to bylo likér, a spíš na, do likérova. No, dobře, no. No, takže... Nejdřív, odkud ten rum je? Je to blend z Karibiku, čili nějaký rumy. Hmm. Někde jsem si četl, že má, že to jako reprezentuje trinidadský rum. Nicméně, tady píšou vzadu, že se to jakoby koření blenduje a lahvuje v EU, konkrétně v Nizozemí. Takže jako to mají nizozemský rum v laječku. A hledal jsem nějaký informace, třeba mají stránku, ale tam prostě taková informace o té firmě vůbec není. Tam má jenom informace o těch flaškách. Hmm. Třech třeba, že jo, samozřejmě Spice, bílej a Black. Oni nemají zlatý, mají Black teda. Jo. Jo. A čím je tenhle rum zajímavěj, tvrděj, že místo esencí používají celé koření. Nebo skutečné koření. To nedělají všude? Jo. A dobře, no. Stříbrná medaile v roce 2012. Stříbrná, jo. Jo. Hele, tyjo, Korejce, jak vypadá. A Martine... Dobře, už to vypadá. Můžeš nám říct, jako, co v tom je, máš tady a tady? Ať se nesnažím furt jenom já. Pepř, vanilka... A to jako bys nezval, nebo co? Ne. Z kořice, muškátový oříšek. Jak nesnažím jenom já, kdo teď vykládá o té flašce? Ne, jsem jako myslím ty překlady těch... Jo, takhle. Hořký pomeranč, zázvor, kardamom. No, to správně. To je zajímavé, protože anglicky tam je to, no, proč je tam v češtině to m, a to by to úplně neleze přes jazyk, to jo. Ale tam prostě m v češtině. Že je prostě normálnější říct kardamom než kardamom. Pernamentka, ne. Permanentka. To je prostě jak říct šumka, ty vole. No, šumka. Se. Šumka! Tady zase zabíháme. Dobře, cloves, nevím, co je. Ne, nevím, co je. Já jsem se koukal. Cloves? Ale lístky, sloves. Právě, že když si páš do překladače, tak z angličtiny do češtiny to jsou květy. No, to moc nevypadá. Ale když si to dáš do němčiny, tak je to nelke, nebo nelken, a to je hřebíček. He. A jako vypadá to jako taková ta polička. Počkej, hřebíček se říká jinak? Řekne jinak, ne? Neřekne? A tím teďko nemyslím jako nail, aby bylo jasný, jo, jako, jenom si... Ale jo, to vypadá jak hřebíček. No vypadá, ale... Tak je to jediný, co jsem jako našel. A nebo sušené houbičky. No trochu, ale ten hřebíček dává asi větší smysl. A oni říkají, že chtějí jakoby navázat na nějakou tu, řekněme, karibskou tradici, kdy... Myslíš kolonii? Kdy ty piráti tam jezdili a prý to koření mělo cenu zlata. Jo, koření bývalo ceněné komoditou. Ježišmarja, to krásně voní. Ježišmarja, to vůbec nevoní. Ne, nevoní to, ono to vystoupne, ta vůně. Vanilka. Ježiši Krist. To přebylo, Luky, to, co máš na té hlavě. A co mám na hlavě? To takový ten, jde to cítit.
Jak jsi to mi říkal? Vlasy. Ne. Gec? No. Gec? No. Fakt? No. Co to voní? Tam nebudeš být. Tak on tím... Právně. Mě to připomíná kandovaný ovoce. Mhm. A to není pozitivní. Už bys to jako už mohl ale... vědět. To voní úplně krásně. Ten kardemon tam voní. No. No. Nechutná to moc jako... Mm. Jako co to chutná? Je to hodně dosladká. No, ale jsou tam taky ty ovocní tóny. Pak tam je ta hořkost, podle mě závěru. To je pomeranče. To je taková povedená griotka, tyjo. Ježíš, ale to je moc dobrý tady tohle. Chuťově to je zajímavý. Hmm. Akorát bych neřekla, že to má 37,5. Jo, jo. Že jako dáváš si panáčka, panáčka, pak ty jo, se nestačíš, divíč a zvracíš. No jo, oni na těch stránkách říkají, jak hledali prostě, chtěli nebo uspokojit poptávku trhu po plnějším rumu. Jako? S plnější chutí, jako já nevím. Co to znamená? Hmm. Tohle. Na druhou stranu, jestli to je holandský, vzpomeneš si na první rumový speciál, co David přivez z Holandska tehdy, nějaký ten rum, který, o kterém nic nenašel, který si myslím, že nebyl moc dobrý. Tak tohle je takový asi jako lepší, ne? Tohle je lepší, no. Vůbec nechápu, jak to mohlo vyhrát jenom tu stříbrnou tu. No tam byl Ron Barcello, že jo? A takovýhle ty rumky. Ježiš, ale tohle jako... Čus. Tak. To bych jenom čichal, tyjo, to bude super. Hrozně jemný. Hrozně dobrý. Sladký. Ale ne takovým tím... Ale jako teda takhle, když se podíváte na tu sklenici, jo, tak, to je... tak zase to tam zase táhne. Jo. A Luky má je pravdu, že tam je na konci ta hořkost asi z toho pomeranče spíš z té kůry teda. Ale zároveň je tam takový hnusný ocas. To je strašně hnusný. Ne tak hnusný, že by se člověku třeba chtělo blejt, to jako vůbec. To ne, no. No, takhle uvidíme, co po pátým potom, no. Ale není to úplně jako obešel bych se bez toho. Bez blití. Samozřejmě taky. Ale jsem spíš myslel jako bez toho ocasu. Hele, ten rum je dobrý. Ta sladkost asi je taková zvláštní, taková, to docela přebíjí. Ale tak mi to chutná a já říkám 7 z 11. A já souhlasím. Já ne. Nebejt toho ocasu, tak bych řekl možná i víc, nevím. Každopádně pije se to dobře, krásně to tam sklouzlo. Ta chuťová kombinace je příjemná, ale pak ten závěr to trošku kazí, ale 7 dobrých. No já si myslím, že Martin je pěkně jako zmasaný a žádný ocas tam cítit nejde. Tohle je prostě dokonalá kombinace všech těch různých koření a vanilky a toho kardamonu a co tam ještě je, cinnamonu. Já si myslím, že pěkná osmička. Hmm. To se bude dobře lejt, ještě jak to bude studený. By to mělo být studený. Nebo s kolou, to možná bude mít zimu. Proč s kolou? Protože to je hodně takový kořeněný. Vanilková kola. No to nemáme, dobrý. Ale... A už tam ta vanilka je, tak... No. No, tak... No. To ještě trošku povodit. To polechtáme. No. Takže jako... Super. Zatím dobrý. Takže poslední, jo. Sanksom Special Ram. 40%. Distilled aged, blended and bottled by Sanksom Co. Limited. Sampram. Nakon Patom. Tajsko. Nakon Patom. Tady ten Nakon Patom, to je to nějaká ta provincie, kde se to dělá nebo něco takového. Takže Sanksom, thajská společnost, která vyrábí rum. A Martine, přesně jak jsi ze začátku mluvil o té tabulce, no.
tak v Thajsku jsou de facto dominantní na trhu, mají 70% trhu s rumem v Thajsku, i když ve světě jsou pak víceméně neznámí. Jasně. Mají snad export, který vydělává na 1% z celkové částky. Takže v podstatě žádný. Tady takhle, když máš tu krásnou etiketu, tak tady vidíš takhle 1, 2, 3 medaile. Zlatý. Zlatý, no. Oni to si takhle dávají do toho, do té etikety, aby to bylo vidět, a říká se tomu nějak Golden Medailon. Jo, získal to každé v 82. a v 83. v Madridu, tu zlatou. Ještě, ten Madrid to už jsme tady měli několikrát, ne? A v roce 2006 v Barceloně. Já jsem čekal, tyjo, že v San Francisku, to je taky oblíbený, tyjo, si vele trochu. A jinak teda založili to v roce 1977. No. Takže jako raketový státe pak dlouho nic? Tam se tam nehlásili, nebo jako jaký tam jsou možný jako pravidla? A ještě Martin, jedna věc, jak jsi právě říkal, že je tam ten Božkov. No. Jakoby v té produkci, i když vlastně nedělá rum. Hmm. Tak zajímavý je, že Samsung dělá rum, cukrový třtiny. To ale není tenhle. Protože když je tam special rum, tak ten je dělaný z melasy. Tudíž stejně jako Božkov mu přijde. Ale Božkov není dělaný z melasy. Božkov je dělaný prostě jako... Sice oni tvrdí, že to není pravda, že to je z bramborového lihu, ale je to prostě, není to jako z cukrový třtiny ani z melasy, jako prostě, že to je z něčeho jiného. Pa? A pak právě to jenom dostali, tam dávají ty terpesti, aby to bylo jako by rum. Že když máš rum, tak musí být cukrový třtiny. A melasa je jakoby ještě ten produkt, a teprve z toho, když se to vede, tak to ale není rum, si myslím teda. Já jsem si myslel, že právě, že z přímosti cukrový třtiny, nebo z té šťávy, že je agrikol, a ty normální rumy, že jsou právě z té melasy. Jo. Ale hele, já už si to nepamatuju, možná by bylo dobrý to asi jako doštudovat. Mimochodem... Po jakou? Po tu měrku prostě, no. Kam se to má dávat? Při studiu o těch indických rumech, tak jsem narazil ještě na jednu značku, která ještě před relativně krátkou dobou byla na indickém trhu dominantní. A teď se vlastně vůbec nevyskytuje ani v tom žebříčku nikde. Je to Old Monk, dá se to furt ještě sehnat. A dokonce na Wikipedii, ne snad na anglický, ale na tý panžábský, já teď nevím. Ale dobrý Google překladač, jo. Tak prostě psali, že už začali kolonovat zvěsti o tom, že ta firma bude končit. Takže bych si říkal, že by možná nebylo jako odbyt si to vyzkoušet. Nepopulární rum, indický. A dá se bez problémů fakt koupit u nás, takže co je? Smrdí to? Nepopulární indický rum, ty jo, hned bych si ho dala. Taky lihovej. No jako dost. Hodně lihovej. Tam z toho cítím. Ale cítíte tam banány? Co je? Nic, asi si spojil na vaječňák. Jak si ho cítila? Ne, já to bylo cítit z toho prvního. Jako? Já to nechci. Teď, když jsem se trošku... Wow. Můžu jít na síň hamby? Na síň hamby? Do síně hamby? Ne, není dobrý. No. Kdyby tohle už tady dlouho nebylo. To není dobré. Ty vole. O ten kyblík se ještě popereme. Takže je vidět, že tam mají jakoby vytříbené chutě. Jste jihovýchodní Asie. No, jižní určitě. Jihovýchodní tak záleží, jak se to bere. Ale už taky to jo. Je to zvláštní tady po těch dvou. No. Ta chuť je taková jiná, co? Jako hnusná. Jo. Takže tohle je takový hodně... Dobrý. Chuťový. Tohle to je takový jakoby klasický... Takže normální, přesně. Normální, dobrý... Hnusný. No. Ale chuť lepší než ten japonský rum. A... To je potratový. Ne, to nebylo rum. Ne, to jsem seven seas. A to jsem právě přesně chtěl říct, že mi to těžce připomíná, že ne, není lepší. Je prostě je to v podstatě to samý. Respektive ještě uvidíme, jak to udělá, jako co to udělá při velkém panáku, není to lepší. Ten Barcelo si říkal, že má taky nějaké medaile nebo ne? Jasně, že jo, 4. Zlatý, stříbrný. 3 z toho jsou zlatý a 4. nevím. Protože to mají na stránkách a mají to tam takhle mrňavoušky. A napsaní to tam samozřejmě nikde není, takže jako... Já to spíš nechápu tady ty zlatý medaile u tohohle.
z roku 82 a 83. A 2006. Paní Mači jsou divný prostě. A jsme rádi taky tu vytříbenou chuť. Nemají. No ale, co, nevíš, jaký je to kategorie? Jo, kategorie hnusný rum, to jo. První místo vyhrává. Jsi si vlastně nejhnusnější rum, je zlatá. Ne. První místo v kategorii rum, který se nedá pít. Samsung! Tak si to tam stejně dali, že jo? To je jako filmová recenze, kde je negativní a ty si vyfiltruješ nějaký ty, tu větu a dáš si na ten obal DVDčka, jako. Lepší film jsem v životě neviděl, že jo? Tak to tam dá, jo? To se nedá říct. Jo, takže to je napsaný přesně tady, Dlanste, jo? Nepijte to, je to hnusný. Exportní verze. První místo pro hnusný rum. Ty vole. To nebylo ten si, jo, to je náš kolek, že jo? Nebo není? Je to náš kolek. Můžeme to třeba pak jako nějak sestřihnout, abych to zatím někde vylila. Ne. No, někde to vylej. Ne. Ale vylej to tady do sebe. Ty vole, ale nemusíš najednou. Nemusíš na tady to mě bude ale probodávat pohledem. Je to výborný. Mí se nechce. Mí se taky nechce. Ty vole. Není to tak hrozný v tom větším množství. Vazelína to je. Ty vole. Jak ti ne? Dobrý? Jo. Ještě zůstalo. No. Musím říct, že ten rum fakt není dobrý. Jo, že prostě není dobrý, ale... Je hnusný. Jak říkám, podle mě ten, třeba ten Seven Seas mi připadal horší, plus ten zemědělský rum taky. Hele, se zapřením asi jo, vypil bych ho, 5 z 11, nějak bych to přežil. Jediný rozdíl, nebo aspoň zásadnější, je v tom, že ten Seven Seas byl ostřejší. Co se týče chuti, tak tohle je mnohem horší. 4 z 11 a jsem ještě hodnej. On byl ostřejší, no. Určitě. Byl, připomínal mi takovou naředěnou visku divnou, kdežto tohle je prostě hnusný rum. Ostrej není tak moc, ale je to fakt odporný. Já teda jako nevím, jaký rumy ochutnávali, když tady tomu hledali ty 3 zlatý medaile. To má zkusíme najít, kdo byl druhý a třetí, a kdo se neumístil, nebo já nevím, tyjo. Ne, jestli byli svetovaný, nebo... 3 z 11. Jako to je fakt strašný. No, to jste se báli, že si ho dáme jako vítěz. Ne. A nezbyde. Jo, ale fakt ještě si ho odvezeš, co? Tady tahle flaštička je malinkatá, jo? Malinkatá. A my jsme se báli, že se třeba o něj poperem tady. No já jsem počítal, jestli to vůbec vyjde, kdyby náhodou jako jsme měli dávat vítězního panáka tohle. No, to nestane. To se evidentně nestane. To se opravdu nestane. Já si to ještě nevypil, no to je jedno. Ty si to... Ne, Martin, si už si dám nějak. A proč jsi nedal to ode mě? Proč bych si to nedával od sebe, ty to musíš upít. Ježiš, no, nechci mě nějaká. Máš blbý. Můžu si to tam rovnou nalej? Ne. Hele, to já jsem dala po tu čárečku druhou, když to takhle nakloním. Nebuď jak malý dítě, vypij ten rum. Mě připomíná ten díl s těma Simpsonama. Než Váňa pij. Jo, počkej, ještě. Šššš. Neboj. To pohledám. Jo. Zase bude glu. Oni ne? To máme takový vlastní blend? Jo, se chvilku bude... Ultra blend! Blind, to jo. Blind. To je fakt strašně odporný, to jo. Zlatá to, bokma. Co máš, Martine, tady v tom? Hnusný tyhle dva? A Barcelona. Tyhle dva. Jo, takže ty dostaneš tenhle. A já... Co nemám já? Já nemám tenhle, že jo? Já nevím. Mňamy. Jej! Fuj, ty jo. Se nám pochlapila. Ruce.
Já si myslím, že tam cítíš, že právě tady to duchy, to je takhle nekorektní vyjádření, nebo se říká poženštilo. Tak se jako myslíš, že se... Ježíš, fuj, ty. Tak? Tenhle dostal jenom stříbrnou. No, to vůbec nechápu, to jo. To sám dobrý. Tak třeba tam byl nějaký jiný dobrý rum, no, to se prostě celou občas stane. Ale tohle si fakt myslím, ty, že jste jako špatně pochopili tady ty tři zlaté ty. A že to je jako jeden z nejhnusnějších rumů. No, taky uplatili Tajci, no. Z 80. nevím kolikátýho. Madrid, ty jo. A počkej tady, jo, 83, 82, 2006. Přesně tak. Vyhrál to zlatou hnusnou medaili. Třeba to je taková to medaile za účast. Musíš rovnostářská soutěž, kde vlastně všichni akorát si jako představí ty produkty a všichni dostanou medaili zlatou. A... No nebo třeba tam přišli jako jediní. Fuj. Se kategorie tajský rum. Kdyby se 82. účastnil. No, kategorie. A v kategorii tajský rum zlatou získává. Sanksom. Z velké konkurence jednoho růvu. Takže musím říct, že se jako nedivím, že nejsou moc populární mimo tu zemi. No ale já se divím, že jsou populární doma. Tak třeba tam jestli jiného není. Podle mě to bude levný. Jako myslíš, jako, že třeba tohle to stojí 20 korun a Bacardi stojí 2 kila? Přesně. Ne, třeba 30 korun, že jo. A Bacardi stojí 2 kila. Hele, my co jsme byli tenkrát v tom Karibiku, tak jsme Bacardi na celá 75 litrů kupovali asi za 200 v přepočtu na naše. No. A toto bylo jedno z nejdražších. Byla pak nějaká Negrita, tyjo, za 20 litrová. Tam ty rumy jsou hodně. To bylo super, tyjo. Jo, takže jako rozumím tomu, mimochodem... Já. Co to je? To vypadá jak... Krab s křídlama? Nebo nějaká ryba? Koukáš na to naopak. Já každopádně, naše kolegyně byla nedávno v Tajsku, tak se zeptám, jestli ho náhodou nepila tenhle rum. To ptáhle, dobrá... Kdy na to koukal, totiž takhle víš. To je prák krab? Když si to otočíš. Nebo rak? Když já všechno vidím toho ptáka s hůru nohama, to je těžké. To je takový ten Fénix, nebo něco takovýho, to máte takový ten ocas. No, jako... To jsou samý ocasy. Martin cítí pachuť ocasu v kuse. A tak dále. Prosím, že musíš mi pepsinu. Takže máme tady měňáka velmi zlatavé barvy. Vypadá ledině, jako čaj. Jo. A musím říct, že tady tento docela provonil jako ve finále. Jako já nevím, Luky, ty jsi někdy zvrcou po čaji? Jo, vlastně. Jo, se kocovina, si vydáš čajík a ono to nepomůže a letí to zase, ne, jo. Ne, takový to, máš takovou tu střevní chřipku a piješ jenom ten hořký čaj. Jo, jo, střevní chřipku. Teď prostě se napiješ a oh shit. A už to jde. Ne, přesně, nebo takový to, když vlastně si dáš ten čaj a čekáš, jenom si to vyteče vrchem spodem. Takže jdeš radši na záchod s kýblem, takhle. No, jasně no. Strašně hezky voní. Tak jsem zdravý, jestli co to zabije, tu chuť. Kdo vyhraje? Hele, nejde to asi hustný. Naštěstí, jako suverénně, je z toho cítit nejvíc. Abych řekl od začátku do konce. Ale... Je to pak něco hustného, já si myslím, že je to tady tohle. Já to tam necítím. Ne, to se docela divím, že to tady cítil ocas, co tam není. A opravdu, trošku se to naředilo těma méně sladkýma rumama. Takže to má takovou zajímavější chuť mnohem než... Než tohle, no, ale jako není to tak sladký vyloženě. Ale nemusel by tam mít ten ocas. Furt prostě. To mi připomíná zase ten rapid, tyjo. Já to pití prostě chci. Jo, rapida. Nenochom, jak jsem ti dneska psal, že Luky, no má, hele, katastrofální věc. Jak jsem mi vysílal starý počítač, jsem tam měl v záložkách uložený nějaký obchody, kde měli Laplandy a poslali by mi to do Čech, z Rakouska, z Německa.
a měl jsem tam uložený obchod, kde měli terva snapsy, jakože tervovou pálenku, ale ne jako likérek, jako jsme tady už několikrát měli, ale skutečně pálenku. Nebo mělo to prostě 40%, tak si to bylo prostě naředěný lihem, nebo co, to je jedno. Já do prdele to nemůžu najít. No a co jsem ti dneska psal, když si zadáš terva likér do Google a dáš obrázky, tak asi na čtvrtém řádku už jsme my, jako s tervovým dílem. A dokonce Bůh ví, proč jakou to má souvislost. Tak potom o dva řádky, kde si mníš, je Fernerstock pomeranč, nebo oranž. A to je naše, to je obrázek z alkoholiků. To bylo ale docela dobrý. To je dobrý, no. Tak to mě tak jako potěšilo, ale nenašel jsem to, co jsem chtěl. No nicméně, jak jsi mluvil o té pálence, no, tervové, no. To má bílou barvu, anebo to je taky říznutý? Já jako nevím, tam to nebylo, tam možná byl malinkatý obrázek, který když jsi ho zvětšila, tak se ti jaká otevřela takhle velký... Ne, tak se ti otevřelo takhle velký okýnko, takže stejně velký a samostatně. Myslím, že to mě vždycky dokáže hrozně nasrat, tyjo. Pro zvětšení klikněte. Zoom in, ano. Stíká za černý zbytek, nebo se to dá nastřed. Nebo se to naklikáš a máš to pak i ten rozplizlej obrázek. No, dneska já jsem objevila dneska něco, nevím, jestli to můžu říct, když tak to Loki vystřihne. Alkohol.cz hledá prodavače. No a? Loki. Zlato. Mi nezaplatí tolik, co mi platí teďko. No, tak v podmínkách bylo, že si tam jako můžeš sám určit, jako co bys chtěl. Jak? Že oni ti vyhoví. No, to je. Plat prý dobrý. Jak oni ti vyhoví, co to znamená? Tak já nevím, třeba řekneš si chceš... Jako, že bych tam chodil prodávat po odpolednech, jako ještě po práci, že bych chtěl prodávat alkohol? Hele, mrkni se pak na to. Alkohol.cz, dej tam různě ty. Ty na to jsem lekomu. Ty taky. A to jsou ty, jak mi prodali tu flašku toho žabičkovýho rumu o litr levnějš? Na tom Václaváku? Ne. To bylo na nábřeží kapitána Jaroše. Nevím, já jsem to nekoukala, jsem jenom viděla od Šárky, jak tam lékovala, tak... Bych konečně prodával produkt, kterýmu věřím. No a řadí tam je to, že máš součástí práce, máš různé ty... Špolení. Degustuješ, no jasně. Musíš o tom produktu vědět, že všechno, flašky zadáč, školení různý. Já si úplně umím představit Lukyho. Jak tam někdo přijde, prosím vás, tamhle ten rum, a kdyby, no to v žádném případě, můžte si radši Božkov tuzemský. No, nespíš, že by tam někdo přišel a máte nějaký dobrý rum, něco takového neexistuje. Ale Božko. Já, všichni jsou hnusný, jako. A tak třeba to Republika docela dobrá. Cože? Jo. Jo. Ale je dobrá, taky chutná. Akorát, kdyby to nestalo tolik. A to božkovský rum právě. No ale... Je to lepší než tohle. Tak to asi každopádně. To je to určitě, no. Určitě. No a dobře, oslý můstek, co bude příště a co bude v budoucnu. Ta republika někdy bude. Víte, že existuje Bílá republika? Jen tak jako mimochodem, minulý rok... Martine, ty rasistický věci tady, prosím tě, sem netáhne jako. Minulý rok říkali, že teďka už alkoholici nebudou. Jo, a už to neplánují. Bílá republika. Super. Božkov republika Bílý rum. To už nezakecá. No jasně. V televizi já to někam neběží, ale když jsem se na něco chtěl podívat na Heuréce, tak mi to tam vyskočilo, jakože to mě prostě udělá. Mě to vyskočilo, když jsem hledal totiž český rum. Já jsem totiž chtěl vědět, jestli je opravdu nějaký český rum jiný, že bychom udělali český rumový speciál. Našel jsem i nějaký, ale to je tuzemák bez tak. Jindřichu Hradecký. Ale že je to podle nějaký starověký. Receptury z 18. 19. století. No to je však starověký, ano. Starověká receptura, ano. No. Jako už mi to nechutná, to jo, tam. Už to jde cítit tady potom ho strašně. Ale já bych, že tohle to zachránilo, to měňa. No to je docela výrazný, takže to přebylo tady ten Kentus. Jo. No, takže. Může být lecos, bude příští řada, to si můžeme už asi slíbit. Protože těch pití, které vlastně jako bychom ještě jako mohli a měli vyzkoušet, je poměrně dost. I tak, jako už jenom to, co tady máme ještě furt,
je toho poměrně jako nemálo. Plus nějaký věci jsou na cestě, nějaký věci se nakoupí teďko během příštího měsíce, respektive v době, kdy vy tohle uvidíte, tak to už bude před měsícem a půl, abyste měli přehled, dneska je 5. května. Já si myslím, že v Tallinnu bylo skvěle. No, tak hlavně v tom velkou obchodě s chlastem, doufám. A takže příště si buď střihneme něco náhodného, aby jsme neměli furt ty speciály. Nebo jsme dlouho neměli žádnou Koskenkorvu. A neměli jsme ještě všechny. No, podivu. Takže plus Laplandie, já nevím. Hele, uvidíme, se s Lukem na něčem domluvíme. Takže je toho dost. Jestli máte nějaký náměty, klidně jako zkuste jako něco poradit. Mačus. Jo, počkej, my se ještě naučíme, my se ještě budeme na vítězního panáka. Ještě na vítězního panáka. Ale to? Kolik jste tady dali Koskenkorv? No, rád bych řekl, stejně jako když se ptáš, Chuck Norris, kolik udělá kliků, že všechny. Všechny. Ale bohužel není tomu tak. Tak před chvilkou si říkal, že všechny nebyly. Nebyly všechny. Tak byly o 3 méně, než Chuck Norris udělal všechny. O 3? No... A kolik jsme jich tady měli? Obič. Blueberry. Obič. 60. Blueberry. Vanilka. Vanilka Nordic Berries. Cranberry. Jahoda Peach. Sauna Barrel. Blueberry Juniper. A Lime a Jarrow, nebo jak se řekne ten žebříček, to jsme na 11. Žebříček. Ne žebříček, žebříček, jo. Žebříček. Tak má to bílá kytička mezi těma. Jo, taky tak vždycky tvrdí, že to není ono. Ale, no, to není ono. takže jsem se jako dopočítal asi k 11. A jejich? No, 20. Ne. Někteří už nejsou. Ne, tak ty, co nejsou, tak já si myslím, že historicky snad. Ty vole. Salmiaky. Lupsinky. To už jsem říkal. Já. Salmiaky, to je 12, 13 lakrici, 14 mintu. Ježíš mintu. Tofí mintu. Prosím tě, my tady něco počítáme a ty to zase jako náhodně tady generuješ slova, nebo co? To byla Leona. No jistě. Takový to růžový. To bylo UFO. To bylo UFO shot. No. A to jsi neříkal. Říkal? To byla by ušalány spirit. Šalány. Takže 14 asi. Z těch likérů si myslím, že už je to asi všechno. Tak 14. No a určitě je nějaký teďko, jsou zase nějaký takový ty syrupovitý. Jo. Určitě jsme neměli nějaký ty forest berries, jsou to podle mě místo cranberry. Pak jsme neměli Maria Kosu, to je v podstatě podle mě, aspoň co jsem to na to koukal, tak to je borůvkovej juicy, který je v tom asi 10% jenom alkoholu. No a slavný green apple, že jo? Ano. No a plus, nepočítám úplně, ale existujou míchaný drinky. Fresh apple, nebo jak se to jmenuje. To, co jsme zkoušeli si namíchat sami, to znamená blueberry juniper má jako s tonikem. To bylo dobrý. Že oni to mají jako village tea. To je hezký. Village tea. No. Village tea. Takže jako, no. Čak. No. Jo, takže panáček. Takže vítězného panáčka. A překvapivě si všichni dáme Rebellion. Co? Ty si nedáš tady tohle luky, toto jisky, s těma třema medailama? Ne. To je divný. To si opravdu nedám. Ale odneseš si to, že jo? Jo, jo, nenecháš to tady někde na záchodě. Jo, jasně. Na záchodě za tím, za nádržkou. Najdu přesně. Já si to odnesu. Na co dohlídnám? Ať není tak hrůznej, akorát se nedá pít. To naděláte prostě. Prostě není tak hrozně, jaká to je hrusnej, no. Hele, vidíš to. No je v pořádku. Proč jsi jako... No to je jedno. Toto je hle zkušeně, tyjo, pěkně podmíráka. Ano.
Tak jako víš co, tak já jsem všechny tři paláky, panáky nalil správně. Ale ten můj je jako největší. A to už jsem nenalejval. Já jsem si nalil sám. No. Jsi s tím nalil tři kapky. Přesně jako správný výčepák, pěkně milimetr pod lajnu. Fuj. Načos. Ne, tady tohle. Jako tohle je fakt boží, tyjo. No, bych to nepřeháněl, ale dobré je. Jako, a fakt bych půjdu, že těch 37,5. Vůbec ne. Jako bych si myslel, že to je nějaký 30 liké. 25, 30 má. Možná jo, no. Je opravdu zajímavé. Hlavně, když tady fakt vidíš jako ten cukr na tom. Mimochodem, sestra mi dovezla mruškový víno. Jakože opravdu víno, žádný likérek ze Švédska. Super, akorát teda bohužel stojí asi 180 švédských korun. A bohužel jenom půl litrový. No, třetím. A to je tak drahý, ne? 5 kilo za flašku vína? No, vlastně. Myslíš, za flašku vína? Ty vole, myslíš, že ta mruška jako ti roste na každém rohu, ty jo? To ne, ale okay, za flašku vína. Půl litrovou flašku vína. Jak ten švédský supermarket? Ika. Myslíš, že před Ikou roste mruška? Ne, to prostě takový. Asi ne, no. Zvláštně existuje. Ale jako nebylo to ani tak sladký, jako zatím všechno, co z té mrušky jsme měli. Tak jsem říkal, tak by bývala chutná ta Laplandie třeba. No. Náhodou, mi se líbí, že ty severské země mají humlesáky, který umí anglicky. Mně se to úplně nelíbí, protože když po tebe somrujou, tak jim rozumíš. Že prostě, tady prostě ty naše humlesáci jsou takový nemotivovaný. Zatím, co prostě v těch severských zemích prostě vždycky něco řekne, že nám řekne něco v tom Finsku, že jo. No. A my, he? A on, hey, do you have an euro? Prostě. I don't speak Finnish. Okay, my friend. Jo, a to je pravda, že vlastně potom, když jsem tam něco ládoval, vlastně do automatu na vracení flašek u Alka, tak taky, že tam ke mně přišel takový vágus, něco tam to a já jsem něco řekl přesně, chyba. Sorry, no, anglicky a on se ten chytil, začal mě, jestli mu dám nějaký prachy. A ty vole, to snad ne, ty jo. Přesně, já jsem česky. Ne, příště za něj prostě češtěl. Já ti nerozumím, mladí do prdele. Tak sorry, kámo, no, a pokud ale se na tohle, euro. A pokud se na tohle někdo chytí, tak mu to euro klidně i dál. A tak logicky, co ty víš, jako v tady v centru jsou taky profesionální žebráci. Ty neumějí. No. Prostě neumějí. To je prostě, to jsou líní. Jako to žebrání neberou vážně. Ty se naučíš 15 jazycích, ale kámo prostě nemáš ečku. Klepeš kelínke, jo. Nebo hraješ na housle 3 akordy. Takhle to je. Na housle se hrajou akordy. Tak co si hraje na housle? No nevím, no ty. Ok, tak na kytaru hraješ 3 akordy? Co je to akord? Jsou nějaký speciální jako zhluky tónů. Aha. Hraš takhle prostě na to... A tři akordy stačí na hit. Na tu tyč. Popovej. No asi, jako to jo. Máš, tak to tady máš takhle otlačený. Máš tam puchýře. Nemo, pim. Very good. Ale jako tohle bylo ze 2/3 dobrý díl. Já jsem v podstatě spokojený. A ze 2/3 není úplně pravda, protože ze 3/4. Protože mě nějak nebyl hnusný, dva rumy byly jeden jako relativně dobrý, jeden byl teda hnusný. Takže já, si, jako, já jsem s tímhle dílem spokojený. Člověk musí brát to, co je. A přesně jak kluky potom mluvil o tom, že všechny rumy jsou hnusný, tak si myslím, že ten dnešek zase jako tak špatný rozhodně nebyl. Je to možný. No, ale to znamená, že my se uvidíme zase příště. Jako obvykle. Já budu mít v kapse noviny. Já zpívat nebudu. A Verča budu mít na hlavě čepici. He? A já budu mít ocas, tyhle. Tak, nazdar. Čau.